Pravou část trička jsem ošetřil naším nátěrem, zatímco levou nikoliv. Teď si ukážeme, jak to dopadne, když mě někdo poleje a mám tričko ošetřené naším nátěrem. Vidíte, že pravá část trička je perfektně ošetřená, přestože tam nějaký záběr zůstal, tak většinou stekla dolů, zatímco levá část nikoliv. Jak ochránit libovolný povrch před znečištěním vodou, mrazem či korozí? Řešením je prostředek Ultra Ever Dry, který si teď otestujeme. Ultra Ever Dry je složen z podkladové složky, která brání korozi, a druhé složky se vzduchovým polštářem, která odpuzuje vodu. Vrstvy ochranného nátěru je potřeba nanést v rovnoměrné tenké vrstvě. K tomuto účelu jsme použili speciální rozprašovač se stlačeným vzduchem. Běžné rozprašovače použít nelze, jelikož neumí vytvořit jemnou mlhu. Navíc je potřeba složku pravidelně během nanášení protřepávat pro co nejlepší účinek. První složka zasychá přibližně 20 až 30 minut, druhá pak zhruba 5. Na přímém slunci jsme pozorovali téměř okamžité zasychání, které se projevilo poloprůhlednou bílou barvou. Teď si ukážeme, jak přípravek ochrání třeba takový toastový chleba. Po ošetřeném povrchu je tekutina rychle odváděna pryč, zatímco do běžného toastu se ihned prosákne. Náš přípravek jsme nyní nanesli na obyčejný papírový kapesník a uvidíme, co se stane, pokud na něj aplikuji zase vodu s potravinářským barvivem. Výsledek je obdobný. Tekutina opět drží nad povrchem papíru, zatímco v případě testu s neošetřeným kapesníkem se ihned vsákne dovnitř. Teď se podíváme, jak to vypadá, když jsme nátěr aplikovali na obyčejnou obuv. Sami vidíte, že po aplikaci se nátěr projevil v takové bílé barvě a již na první pohled rozeznáme botu, kde nátěr aplikovaný byl a kde aplikovaný nebyl. Vidíme, že to docela elegantně stéká a na samotné botě nezůstává prakticky nic. Naproti tomu druhá bota, na které nátěr nebyl, tak asi nedopadne zdaleka tak dobře. Nátěr je možné použít i na běžné kovy, které jsou chráněny nejen proti korozi, ale i proti ulpívání nečistot a vody. Rozdíl v chování tekutiny je vidět na první pohled a ochranná složka funguje opravdu dobře. Takový nátěr by měl ve venkovních podmínkách vydržet až rok. Přípravek Ultra Ever Dry splňuje to, co výrobce slibuje. Odpuzuje tekutiny z libovolného materiálu, čímž jej chrání proti korozi, odření i nečistotám. V našich očích ale zůstává významným negativem bílá barva, do které se nátěr po zaschnutí zbarví. Více informací na www.muži.cz